Sokolové si již dnes v Hradci Králové připomínají 81. výročí nejtemnějšího dne své historie. Památný den sokolstva připadá na zítřek 8. října. Památným dnem sokolstva vzdáváme hold všem sokolským obětem totalitní zvůle a nespravedlnosti. Jejich obětí by nemělo být nikdy zapomenuto. Proto si připomínáme, že samostatnost, svoboda a demokracie nejsou samozřejmé a že pro jejich dosažení bylo nutné přinést nejvyšší oběti. Sokolskou vlajku slavnostně vyvěsili před budovou magistrátu města zástupci sokolských jednot z Hradce Králové společně s představiteli města. Dopravní podnik po celý den vozí na autobusech a trolejbusech MHD sokolské vlaječky.